Ahoj, já se a vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na desítkový lejty. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Na na mém sekundárním účtu, na kterém teďka hraju a uh, expím se tam desítky a tak, uh, tak jsem si v poslední době vykoupil desítkového Vickersa a Baťáka. Jsou samozřejmě uh, oba desítkový Lighti, který oba jsou úplně skvělí. Vickers je takový spíš metko s vlastnostma Lighta, uh, který má i armor na věži, má skvělý heše, výbornou maximálku, největší dohled ze hry a je to strašně moc dobrý tank. Uh, naopak desítkový Baťák, uh, taky dokáže bouncovat díky tady velkým úhlům a ty bounce jsou někdy dost nesmyslný. Máte zásobník na tři rány, jste během uh, 5,6 sekund schopný Udělit v průměru 930 damage na klip a jste tak jako podobně podobně pohyblivý, vykr myslím, že je trošičku pohyblivější, ale máte, máte lepší kamo a v tomto videu se podíváme právě na dva replaye, uh, jeden replay s Vickersem, druhý replay s Batem a v tomhle tom videjku bych vám chtěl ukázat a prezentovat, jak strašně silný a no prostě jak strašně silní jsou lehké tanky uh, v late gameu a jak vlastně v late gameu dokáže být uh, dobrý hráč v lightovi ultra ultra těžký nepřítel uh, pro enemáky. Uh, Mám tady teda připravený dvě bitvičky, jednu na Plzni, nebo továrně duchů. Někdo se mě tohle v komentářích pod minulým videem ptal, proč říkám továrně duchů Plzni, Plzeň, protože ta mapa je Plzeň a vychází z mapy Plzeň na PC vodku, akorát ji tady předělali, ale je to prostě Plzeň a i VGčko jí Samotnou na tenkrát streamu, kdy tu mapu previewovali nebo poprvé ukazovali, tak eh, tam Alexandra říkala o svojí lámanou angličtinu, že to má být Plzeň. Takže proto Plzeň, jedna bitva na Plzni s Vickersem, eh, druhá bitva na oáze, oáze s Batem. O, o, obě budou výsledku velmi zajímavější. A ta bitva s tím Batem bude i průběhově trošičku zajímavější. Eh, každopádně, nebudeme předbíhat, eh, máme tady krásného. PBR vykrse na, uh, na Plzni. Já skipnu samozřejmě trošku takhle ten začátek, já si nemůžu pomoct, tě, ty tanky v tom PBR vypadají vážně úplně skvěle. Uh, podle nějakých líků z VGčka bychom se měli v roce 2022 dočkat první PBR mapy, takže na to jsem hodně, hodně zvědovej. Uh, takže na Plzni... Mm, já s, nevím, v uh, poslední dobou nemá moc jako smysl odůvodňovat, kam proč jezdím, protože jezdím dost random, uh, protože moje tým jezdí do random a, a každopádně tady, tady na této mapě jsem se rozhodl, Teďknu tadyhle uh, pře, na Haldown koleje, mám 10 stupňů deprese, takže jsem se tady hnedka ulovil nějaký dvě rány. Tady jsem bohužel, já jsem nechtěl spadnout dolu, já jsem to trošičku moc couval a... Uh, Možná no, jsem přišel o nějakou ránu. Každopádně, tam se objevil Emil, na kterého já úplně nemám ránu a velmi brzo, jo, tady ještě snepnu ránu do toho vykrse, on mě bounce, ne, to bylo velký štěstí, jinak tady uh, ty bounce jsou do toho mantletu. Uh, ten mantlet toho byl vykrse fakt jako dokáže bouncovat nesmysly. A teďka jsem uh, poznal, že nastal trošku čas uh, lívnout, protože naše 121 B už má méně než půlku HP, je v podstatě na dvě, tři rány, a já mám pohyblivost, já mám ty HP, já prostě nebudu na Flenku, kde, kde prohráváme, kde jsme 2v3, plus ještě jako proti Emilovi v Haldownu a tak. Takže já využiju pohyblivosti a během několika desítek sekund přerotu po mapě a najdu si nějaký nový tanky, do kterých můžu střílet. Tak tady teďka udělám docela docela jako zajímavý jolo. Našel jsem tady grilla, který nemá kamo, a pokud grill nebo wafla nebo Borsik nemají kamo, tak to většinou znamená, že nemají i vložku, což se tady přesně potvrdilo. A tohle jsou ty skvělý hashe uh, toho Vickersa. Uh, tadyhle jde spíš o ten damage, uh, ty heše mají 440 alfu, to znamená, jste schopni jako s tím strašně namlátit jako, jako cokoliv, co tím probijete. A probijete tím například i joha. I devítkového, i desítkového, a tady teďka bylo vtipný. Uh, dostal jsem teda ránu ze zad uh, od toho enemy Vickersa. A teďka bylo vtipný, že tady oba ti johové se na mě rozjeli a já oba ty johy strašným způsobem zhečkuju. A nejdřív si půjdu po tom killu, zabiju si tu devítku a teďka si jenom nechám nabitý ty heše a začnu plácat tu desítku. Takže 510 trohlíček s desítkovým lightem, který nabíjí 6,5 sekundy, děkujeme. A tamhle se spadne ten vykrz, který mu to buď spadlo, anebo prostě rezignoval. Takže jsem si tady do něj ukradl jednu ránu a to TPčko tady do něj dalo blind a já už se do něj nestínu dát ráno. Bitva teda vypadá dobře, už je v podstatě, ne v podstatě, už je vyhraná, jediný co teďka ještě můžu udělat je dojet si pro nějaký damage. mají tam full HP Mila, což je 2100 HP a mají tam 6 dena, což je 1100 HP, takže nějak 3300 HP ještě ve hře je. Takže já jsem tady najel na toho Emila a teďka využiju svoje krásné hešíky. takže začnu liskat toho Emila 494, další hash, 327, je 4 ramne, ale já stínu vyžrat ten kill a mám 5900 damage a ještě si stihnu dojet pro toho Sheridana. A Sheridan zdrhá a o, já teda na Vickersovi vozím jenom takový o, point, já na Vickersovi vozím na úkor oprav o, i engine boost, je to jenom taková jako záležitost, uh, ono se to někdy fakt hodí, mít s Lightem ultra pohyblivost navíc. Uh, třeba si myslím, že teďka při tom časování toho Sherrydena mi to pomohlo. A tady bude docela vtipný moment, kdy uh, on bez Blinkru obočí doprava a já ho nabourám. A teda on se zabije. Uh, takže takový docela uh, mým konec. A docela pěkná bitva. Docela, já si myslím, že pě, jako, tohle byla fakt uh, light gameplay uh, ne, Najít někam na začátku bitvy, zjistit, co se děje, dát si nějaký damage, využít pohyblivosti, odjet, uh, pokud je třeba odjet někam jinam, uh, tohle opakovat, využívat tu pohyblivost, využívat ten kamobonus, využívat ten dohled, co mají právě lajti. Uh, a to je právě asi jako to nejdůležitější na správném gameplay lehkých tanků. Bylo to MK 7100 damage, Mko 1672 base exp, 19, 18, 18, efektivita, je v pohodě, uh, nějaký asist, takže uh, Vickers. Baťáček. Baťáček na oáze. Uh, je tady docela dobrá otázka, jestli mám radši Baťáčka nebo Vickrsa. Um, já, je to takový dost náladový, na Baťákovi mám na mainu nějakých, nevím, přes 1000 bitev, 1100, 1200 bitev, něco takového. A na Vickersovi jenom nějakých v úzovkách jenom 300, 500, 600, 7, já teď si vůbec nejsem jistý. Takže s Baťákem jsem rozhodně třeba minimálně jednou tolik zkušený a, a, myslím si, že Baťák má zajímavější gameplay a to právě díky tomu zásobníku, který se dá úplně skvěle využít. Ten gameplay se dá na otevřených mapách tomu lightu úplně skvěle adaptovat. Takže asi osobně, asi osobně, takhle, po gameplayové stránce bata, pokud jde o damage dealer stránku, tak asi vykres. Aleba dokáže být taky ultra, jako dobrý damage dealer. Tadyhle jsem využil klasickou spot pozičku na midu, kterou používám, když mám lighta, právě vy jste schopni, když si sem najdete, spotnout celý enemy cross, vlastně heviny, které jsou ve městě, případně tanky, co crossou sem doleva, jako udělali ty enemy metka a teďka zjišťuju, že tady víceméně nemají žádný tanky. Tady se naš objevilo prase, načiž já jsem se ho teda lekl, ale jejich 42 to jako zacouvala, já jsem si tady úplně zadarmo dal uh, první klip. Zadarmo, bohužel, uh, nakonec to nebylo úplně tak pravda. do 42 mi uh, při té poslední ráně tam tam stihl poslat ještě snapshot, ale to v zásadě zase tak nevadí. tradenul jsem tři rány za jednu, uh, to se dá. Vyšel mi tady reload, uh, zabím tu 50. Tu padémku a zkoušel jsem, jestli tady neuvidím náhodou tu šede dvojku, viděl jsem, ale to prase na mě začalo koukat, že jsem to rychle musel backnout. Nabím zásobník, uh, pro ty, co neví, jak se nabíjí zásobník, pokud hrajete na kompu, tak klávesou F, pokud hrajete na tači, tak double tapnete uh, jakýkoliv náboj a začnete přebíjet. Díky tomu, že baťák nabíjí jenom nějakých 13 sekund, tak mám velmi rychle nabito před uh, nějakou dobou, už tomu je třeba rok, dva. Uh, dostal buff nerf, uh, dostal bat... Bat dostal Bat buff interklipu ze 3 sekund na 2,8, to znamená, že jste fakt vel, jako velmi rychle udělit těch 930 damage v zásobníku. To prase to tady velmi zacítilo, někdo, ta naši 50 mu dala track a já si ho stíhám dopínat. Takže mám dva killy, 3055 damage a bitva nevypadá v dobře. Prohráváme, máme tady s e která má HP, ale teďka dostala trošku nepříjemnou ránu a tu 50. Proti enemy S75, e detstáře, ST a devítkovýmu Polákovi. Tadyhle se mi teďka povedlo dát blind shot do té S75 e a tady jsem zkoušel, jestli neuvidím ránu, ale bohužel neuvidím. A tadyhle, od této fáze bitvy, opravdu uvidíte, jak využívat ten dohled kamo. Já vám to budu všechno vysvětlovat a zkuste si všímat detailů. Zkuste si všímat tady tohle toho číslíčka i vzdálenosti, protože to je velmi důležitý. Uh, otevřená mapa, takže já můžu bez problému jako nějak tomu přizpůsobit. Teďka bych si měl dát přebít, což jsem teďka udělal a vím, že ta S75 je na kepu. Já na ní z této pozice nemůžu, takže uh, si přejedu. A vím, že ten kep můžu spotnout tady spoza toho baráku, kde jsem teďka. Takže taky potřeba znát pozice, takže můžete taky vokoukat. jsem tam nějakou pozičku. Uh, spotla se s e 5 a zkoumal jsem na kolik je metrů. 260 metrů uh, je velká šance, že mě nespotne, protože já mám kam i za pohybu. Za výstřelu, myslím si, že jako tady to bylo hodně blízko. Ještě pár metrů blíž a myslím si, že by mě už spotl. Tady mě bohužel párkrát podělalo dělo, ale na tu poslední ráno jsem ho konečně dekepl. A já teďka opět já teďka opět si jenom nabiju, udělám tady kolečko a najdu si nějakou pozičku. Našel jsem tady pozičku za tím kamenem, která je hodně cool, protože můžu střílet na tu, i na tu SN5, i na tu Death Staru. A je to přes 300 metrů, takže je tady úplně s jistotou a s klidem na duši, že mě tady nikdo nespotne. Jsem mohl dát dvě rány a opět nabím klip. Opět nabím klip a teďka jsem si řekl, OK, bylo by asi cool pomalstí E50 s tím TPčkem. Přece jako devítkový TPčko by se probít ta 50 nemůže probít. Enemy capujou, ale pořád jsem měl ještě čas, takže jsem si řekl, že pomoc tomu TPčku bude správná cesta. Uh, teda pomoc s tím TPčkem bude správná cesta. Zase mu tady uh, tři rány, bohužel jsem jednu teknul, ale v zásadě to teďka nevadí. Pokud, uh, no takhle, já to ještě pauznu. Ono to teoreticky hodně, hodně, hodně mohlo vadit. Uh, protože já teďka mám v plánu si dojet pro tu Death Staru, on nabíjí. Uh, týpek nabíjí a já jsem doufal, že, ho, že k němu stěnu přijet a zabít ho, než on nabije znova. Kdyby to nestihl a probil mi hash, tak jsem mrtvý. Kdybych se nenechal trefit od toho TPčka a probil mi hash, tak je velká šance, že by mi jako nedal za těch 15 něco. Takže mi se tady povedlo zabít tu Death Staru a teďka ještě stíhám nabít. Stíhám nabít, to ST nabí, je stokový. Uh, Padina si poradila s tím TPčkem, naštěstí. Mně jenom teďka se stačí na pár vteřin stoupnout do toho kepu, ideálně ho vybejtit a teď se klidně můžu nechat trefit. Takže dal mi ránu, já mu dám teďka tři rány, jedna, dva a samozřejmě tři. A musím zajet, a tady teďka, já v podstatě vždycky ho umanévruju, on prostě nemůže tady ten kolotoč kolem té estovky vyhrát. Ta estovka je zároveň dostatečně velká, že mě kompletně kryje. Ale tady bude do, docela vtipný, že ta E50 mu tady píkuje a týpek furt čumí na mě. Furt čumí na mě. Furt čumí na mě. Pořád. Myslel si, že na mě vidí pixel, možná na mě pixel viděla, pokud jo, tak to byl misplay, protože jsem mohl umřít naštěstí. Díky tomu, že vystřelil, tak, díky tomu, že vystřelil, tak mu teďka můžu dát klip. Ještě, to jsem zapomněl zmínit. Možná jste si mohli všimnout, případně si to video vraťte, že uh, jsem měl jenom poslední jedno apcr -ko. To znamená, že já jsem před dobytím zásobníku musel kliknout na hýty. Protože kdybych nechal apcr tak se mi do celého zásobníku nabije jenom to jedno APCR-ko. Na to je potřeba si dávat pozor se zásobníkem a s baťákem se to stává docela často. Tady už teda jenom formalitka, zbývá si dopnout to STčko a bitvu zakonču teda pátým kilem. je tam 7003 damage, takže uh, taková ta pěkná damage hranice pokořena. A myslím si, že je to, že taky velmi pěkná ukázka late game gameplaye uh, s light tankem. Doufám, že jste si tady z tohoto videjka něco malinko odnesli, uh, nějaký pozičky, nějakou teorii uh, s lightem, spot, pohyblivost, využít pohyblivost, uh, Objíždět tanky, dostávat se heavy nám do zad, využívat toho, že když se otočí, že, nebo že nech se otočí, dáte jim dvě rány, když se otočí oni na vás, můžou je píknout vaši spojenci, no prostě zkuste třeba využít nějaký ty věci, co jsem se vám tady snažil v tom videjku doporučit. Takže tak, uh, doufám, že se vám tohoto videjko líbilo, pokud jo, ja, budu muset rád za palec hore a taky pokud jste třeba nový nebo mě ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte, ať vám neunikne třeba nějaký takovýhle, nějaký další edukativní content, nebo doufám, že to je aspoň trošku edukativní a můžete se v týře třeba nějak zlepšit. Moc díku, že jste koukali, nezapomeňte se podívat do popisu videa na všechny potřebné socials a můj e-shop a já se s váma rozloučím. Mějte se moc pěkně o nějakého dalšího videa nebo streamu. Se mějte. Zatím ahoj.